Ahoj, já vás moc zdravím. Počkám tady, až se nám tady připojí víc lidí. Ahoj, ahoj, ahoj. Já vás moc zdravím u dalšího primatolku. Předem se teda omlouvám za takový svoje hodně domácí vzezření. A teď mi upadla náušnice, ještě ke všemu. Ale já jsem byla včera na druhý dávce vakcíny, takže já mám dneska takový klidový režim doma. Takže jsem taková prostě celá v domácím a říkala jsem si, že doufám, že mi to prominete. Udělala jsem si tady k tomu kafe, tak doufám, že to tady bude příjemných 15 minut s váma. Dneska by měl být primátor s Martou Jandovou, kdybychom se měli bavit o Československo má talent, který startuje už 3. září. Ale nevíme, jestli z technických důvodů se nám podaří s Martou spojit. Takže budeme čekat. Pokud se to nepodaří, tak se tady prostě tak nějak jako popovídáme. A když se nám to podaří, což doufám, že se nám podaří, tak se snad dozvíme i něco novýho, zajímavého, co se týká Československo má talent, který teda ještě jednou připomínám, už 3. září startuje na Primě. Takže s kým bude Primatalk? Takže měl by být s Martou Jandovou, ale jak říkám, čekáme, jestli se nám podaří propojit. Takže mezi tím, klidně jestli máte nějaké otázky na mě. Já jsem vlastně, já nevím, jestli jste někdo, kdo to třeba sledujete, jestli jste viděli, tak já jsem točila. A už ji tady máme. Doufám, že se propojíme. Nikdy se nám to úplně nepodaří na poprvé. A ahoj. Ahoj, tak slyšíme super. Slyšíme se? Jsme se propojili a slyšíme se. Já se jenom usmívám. Tak teď se mi Marta sekla. Já nevím, jestli je problém u mě s připojením. Ne, už dobrý. Já si myslím, že už dobrý. Super, super, skvělý. Tak ahoj, já tě tady vítám, prosím tě, na Primatalku tady s diváky. A děkuji. Já už jsem tady vlastně říkala, hezky, že už máte léto. Jo. Já jsem vlastně tady říkala, že už 3. září startuje Československo má talent, že vy už jste to vlastně dotočili. Tak byla jsi někde na dovolený, stihla jsi někam odjet pryč teď během léta? Tak musela jsem, protože už z toho důvodu, že mám doma malou holčičku, která no, už je 8, takhle pár dní teprve, protože říkám, ještě půlka léta byla sedmiletá, půlka léta je osmiletá. A takže nějak jsem jí to léto musela zařídit a já samozřejmě moc ráda jezdím i s ní. Byli jsme ve dvou kempech, různě jsme prostě jezdili, byli jsme dokonce týden v Itálii v domě s naší rodinou, úplně vlastně uzavřený od světa, s rodinou, kterou jsme dlouho neviděli, tak to bylo moc hezký a jinak my trávíme skoro celý léto na chatě, kde máme obrovský táborák, kde si prostě můžeme užívat, takže to je super. Ježiš, tak to krásně, tak to z toho stihla hodně. Tak to jo. A zároveň třeba ten kolotoč kolem toho talentu, že vím, že tam to bylo takový jako celý velký natáčení, že to vždycky fajn, tak jestli ti to chybí třeba? Tak takhle, tak chybí. My jsme, jak jsi sama říkala, byl to veliký kolotoč, natáčelo se opravdu spoustu dní vlastně za sebou, že člověk skoro neměl pauzičku nějak vůbec vydechnout, když se nenatáčí, tak se dělají jiné věci do toho, jako fotky, různý klipy a tak dále a tak dále. Já jsem měla velikou radost, že to natáčení skončilo přesně den před vysvědčením, protože potom právě začaly prázdniny, pak jsem musela Marušku balit na její první skautský tábor. Takže to bylo pro mě, vlastně to bylo úplně perfektně načasovaný, protože takhle jsme krásně skončili, ten nápor byl opravdu veliký. A potom vlastně skončilo natáčení, Maruška odjela na tábor a já jsem měla 14 dní kromě rádia jenom volno sama na sebe. Vůbec jsem nevěděla, co s tím časem, měla jsem krásný odpočinek, takže tady to bylo opravdu jako perfektní. Prostě to načasování je to nejdůležitější. Jinak to natáčení bylo samozřejmě skvělý, já se vždycky těším na mojkách kolegy, to slovo je takový divný, kolega.
protože si užíváme strašně moc legrace. Je to prostě úžasný. Nikdy nevíš, kdo přijde, co bude dělat. Třeba někdo přijde s kytarou, tak to je jasný, ale pak ji třeba odhodí, je to stripter, nebo já nevím prostě. Takže vždycky je o zábavu postaráno, i když to je náročný, protože točíme opravdu celý dny, brzo ráno vstáváme, chodíme pozdě spát, tak... Člověk aspoň tu energii prostě může kompletně rozbalit najednou. Řekla bych, že to je možná i lepší než třeba natáčení nějakého filmu, kde musíš 3 hodiny čekat, než se něco nahraje a tak dále. Takže natáčení talentu je prostě po všech stránkách. Kromě toho, že to je náročné, tak je to vlastně fakt jako bezvadný. S kamarádama, s lidma, se kterýma si rozumíš, pobavíš se, zasměješ si, já si často pobrečím, to známe všichni, já dopláču. No a ještě hlavně po té době, kdy jako vlastně člověk moc nikam chodit, že jo, kultura nula, tak ještě tam jako vlastně sedět a vidět nějaký ty představení, že o to víc vlastně ta letošní řada bude taková jako výjimečná. A vlastně jsem si chtěla zeptat, překvapilo tě tam třeba něco ještě po těch letech, jako přišel tam letos někdo, u koho jsi teda řekla, tak tohle opravdu nikdy neviděla, tohle je teda jako velké. Jo, teďko mi to trošičku splývá samozřejmě. Já teda osobně musím říct, že vždycky překvapěj lidi, kteří jsou strašně moc šikovní, třeba právě protože to jsem někdy jako v životě úplně nějak nesledovala, třeba akrobaty, který, já se o ně vždycky bojím, protože jsem vždycky měla pocit, že akrobat dělá věci, které vypadají prostě jenom jako strašidelně, že člověk spadne nebo tak, ale letos tam byl jeden kluk, který mě opravdu hrozně překvapil. Já bohužel samozřejmě nemůžu nic říkat, ale byl takový malej, klidnej, strašně sympatický, dělal docela těžký akrobatický číslo a choval se tak jako, ještě takový sympatický, takový i soustředěný, to jsem jako opravdu, to bylo celý vlastně, už jak přišel, jak se představil, tak to pro mě bylo jako nějaký divadelní představení, bylo to prostě úžasný vymyšlení od začátku až do konce, tak tady se to se mi moc líbilo, samozřejmě já jsem zatížena na ten zpěv, tak mě strašně moc baví i zpěváci, když třeba přijdou, vypadají, jako kdyby neměli do 5 počítat a pak začnou zpívat. A tahle tu energii, kterou v tom mají. Pamatuju si na jednoho tatínka, který byl na cestě do Chorvatska, tak se zastavil v Bratislavě na castingu a sklidil jako standing ovations, protože byl prostě opravdu skvělý, úžasný. A když tam přišel na začátku, já bych to o něho vůbec neřekla. Je to někdy hrozně legrační, jak ta vizáž, nebo to, jak chováš, jak přijdeš na jeviště, jak to nejdřív mate, než něco ukážeš. Člověk má nějaký očekávání, že toho člověka vedem ještě a vlastně ten člověk ho ještě vlastně jako překvapil, to člověk nečeká, no. A dávali se nějaký zlatý bazry letos? Ježiš, samozřejmě, no. Samozřejmě. Pár jich tam bylo, no, tak uvidíme, já to nemůžu všechno prozradit, ale byly tam zlatý bazry. A je to vždycky takový, já vždycky, když se jako rozhodnu, že by to mohlo být, tak a když se pak, nejhorší je ten moment, když se rozhodnu, že ho dám a že jenom čekám na ten správný okamžik, kdy to udělám, aby to samozřejmě mělo i trošku napětí, aby ten člověk byl taky trošičku jako víc v napětí a to. Ale potom, když to najednou uděláš a než prostě jdeš a než to zmáčkneš, tak mě se vždycky hrozně rozbuší srdce, jako kdybych měla dát někomu první polibek. Až tak vzrušující to je vlastně. Já jsem se tam zkoušela ty vaše bazry jenom tak jako, když tam byla nějaká pauza a jako jsem se úplně u toho jako cítila, to je fakt jako velká zodpovědnost. No, no to tak, vybruje taky trošku. Prosím tě, a co ty a hudba? Chystáš teď něco, můžeš nějak diváky třeba pozvat někam na nějaký koncert nebo cokoliv tady chtěla zmínit? Já tak určitě, já teda v Čechách máme samozřejmě teď pár vystoupení, bohužel přes leto se nám všechny zrušily kvůli právě situaci, ve které jsme, ale v září, když by to mělo všechno trošku pokročit, hrozně moc se těšíme na do Mikulova, na Pálavský Vinobraní. To bude opravdu veliká pecka, to je každý rok veliká pecka, to město praská ve švech a je to hrozně fajn, protože ty Moraváci jsou prostě hrozně milí, milí lidi, tak uvidíme. Prostě slavnosti na Moravě, to je nejlepší věc na světě. Nejlepší. No, já jsem začala jako detoxovat, tak uvidíme, jak dlouho mi to vydrží. Tak tam možná budu muset trošičku to porušit, no, uvidíme.
Ale taky s Němockou kapelou vlastně máme nějaký koncert, tak doufáme, že tady to nám nezruší, protože máme mít v říjnu turné, který už se po třetí posunulo. Tak snad. No, tak budu držet palce teda, protože tady člověk opravdu neví dne ani hodiny, takzvaně. Já jsem zrovna včera prošla tím očkováním, takže za chvíli už si stáhnu tu tečku a už to bude, doufám, všechno jako jednodušší, No protože mě už už tady... svítí zeleně, hurá, hurá. bylo, jo, teda já už se na to těším, protože to testování tyhle věci mě už to vůbec jako nebaví, takže až to budu mít taky za sebou. A prosím tě, mám tady na tebe nějaké otázky od diváků, kteří se ptali tady na Instagramu a na Facebooku. Ano. Mám tady první. Jestli plánuješ zase nějakou povedenou spolupráci s Markem Ztraceným, jestli bude třeba i nějaký společný koncert? No uvidíme. S Markem to je vždycky tak, že Marek zavolá a řekne, hele, neměla bys čas tam a tam. Dokonce mě volal před létem, jestli bych neměla čas na dva koncerty. To jsme ale zrovna byli jednou v kempu a jednou právě pryč na dovolený. Takže to jsem bohužel nemohla. Tak uvidíme. Bylo by to fajn, kdyby to zase někdy vyšlo. Je to šikovný kluk, Mile. A známe se už spoustu let. Já ho mám taky ráda moc teda. A prosím tě, ještě teda jsem se tě vlastně chtěla zeptat už předtím a zapomněla jsem na toto kempování a takhle ty tábory, tak líbilo se tam dceři na tom táboře. Já jsem totiž byla jednou na táboře a od té doby jsem nebyla nikdy. Já No. chci jako Tak Maruška to... začala chodit do skautu právě loni, takže většinu skautu si odbyla online při takovém tom vysílání, protože se nemohli stýkat. Tak jsme vůbec nevěděli, jestli ten tábor bude, ale ona se strašně těšila. Tábor byla tam fakt 14 dní, nejdřív na puťáku, potom v podsadách. Tak teď, když o tom mluví, tak říká, že neví, jestli, jakože přece jenom se jí po nás stýskalo, ale pak, když se o tom rozmluví, tak prostě hned začne, jak příští rok jede zas, jak musí přece složit ten skautský slib u toho ohně a tak. Takže jí se to moc líbilo, ale já si myslím, že tady ty skautský tábory jsou trošičku o něčem jiném, protože tam ty děti, ty lidi tam znáš všecky. Ty ne, tam není nikdo cizí, vlastně tam jsou lidi, se kterými Maruška teda rok četovala vlastně, nebo skypovala, nebo já už nevím, přes co byly online, takže se tam necítila jako nějaký outsider nebo nováček, takže pro ní tady to bylo suprový a takže se to moc užila. A potom kemp, no tak kemp milujeme, to já od malička s ní jezdím pod stan, letos poprvé jsme si koupili náš vlastní stan a jezdíme každoročně do toho stejného kempu a to je kemp vlastně, který patří zoo Safari Dvůr Králové nad Labem. Jo, tam je nádherný, No. to mají tam krásný. Tam to je úplně, a ten kemp je nádherný, čistoučkej, maličkej dokonce, takže tam si pojď po pár dnech, na mě jsou už všichni zvyklí a cítím se tam úplně jako normální člověk, který jako matka dítěte prostě, ne jako zpěvačka, takže tady to je strašně moc fajn. A máme ten stán a máme vařič a takový prostě blbosti, stůl, židli a hrozně se to... No, mně se to hrozně vždycky líbí. A já takhle cestovala minulý rok po Rakousku, že jsme taky byli takhle třeba v kempu, tak ty lidi už to mají kolikrát a mně se hrozně líbí, že takhle třeba cestují ty důchodci už, jo, spolu, prostě ty dva, ty páry. A oni už to mají tak jako vždycky hrozně jako vypimpený, že mají ten karavan, mají tam třeba jako světýlka rozvěšený, ty tam mají přesně ty skládací židličky, ty stolečky a mně to přijde nádherný, ty čtou ty noviny a je to jako hrozně jako hezký. Stany a mají tam koberce a satelit. To je jako neuvěřitelné. Tak to my ještě jsme jako zelenáči tady, to my žádný koberec nemáme, my máme takovou tu plachtu, ale máme stůl, židličky, vařič, bombu, spacáky a užíváme si prostě, protože to je hrozně... Jako sami bychom asi nejeli, ale nás to baví jezdit s těma kamarádama. Nás letos bylo zase raz za tři, čtyři, pět, šest rodin. Ty A jo. teď, když máš stanu, tak to samozřejmě hrozná legrace, pak se uspějí ty děti, pak se popíjí, pak slyšíš, jak každý chrápe z vedlejšího stanu, zapínání těch zipů, jak všichni chodí na záchody a to je krásný. No tak já se posunu ještě tady, protože už nám nezbývá moc času, tak já se posunu se k dalším otázkám. Jedna je otázka, je těžký rozhodnout o tom, kdo postoupí v talentu? Oh, není. Není to těžký rozhodnout. Člověk to vidí a hlavně někdy prostě někdy postoupí i člověk, který víš od začátku, že se do finále třeba nedostane, nebo si to myslíš, ale necháš ho postoupit za snahu a za nápad. Takže těžký. Ale ano, než ne.
Oblíbený seriál nebo film? Oblíbený seriál, ježišmarja, si pamatuju, před 15 lety jsem koukala na Gilmorovy děvčata. Ještě No, miluju. proto jsem u toho teda žehlila a brečela, protože mi, jak mi umřela máma, tak to prostě bylo, jsem vždycky hrozně, hrozně záviděla. Já moc nemám totiž čas se dívat na televizi, takže počkej, co jsme to koukali s manželem. Ted Lasso, určitě. Ted, to je úžasný, já doporučuji všem. Super. Jaký místo na Slovensku máš nejradši? Jaký místo na Slovensku? My tam jezdíme poměrně často, ale jezdíme tam do Bratislavy, protože můj manžel je napůl Slovák. On je teda zo Zvolena a my jsme to tak jednou projížděli, takže já vlastně k těm místům nemám, jako já znám vlastně jenom tu Bratislavu. Zvolen se mi taky moc líbil, byli jsme v Banské Bystrice, byla jsem úplně daleko až ve Snině, kde jsme hráli na festivalu s mojí německou kapelou Zdaj Happy. Mně se strašně asi líbí ty Tatry. Prostě kdykoliv jsem tam byla, kdykoliv jsme jeli kolem, tak jsme vždycky museli udělat zastávku, někam vyjet, prostě aspoň se jít projít. To si právě pamatuju, že jsme jeli jednou s manželem do Košic, tak jsme tam zastavili na Štrbském plese a byli jsme tam několik hodin a šli jsme zase zpátky. A těch míst je strašně moc. I ty vlastně všechny ty jezera pod horama, to je nádhera. Já jim ty Tatry strašně závidím, to mají úplně teda, to mají jako nádherný. To my takovýhle velký jako hory tady vlastně v Česku nemáme, tak já jsem byla na Štrbském plese právě, je to teda strašně jako daleko od, nebo ne strašně, ale to asi 6-7 hodin vlastně cesty, ale je to tam teda úplně jako, to jim závidím, je to boží. Mají to krásný. Je možnost vás ještě někdy potkat v Rýgráčích v Praze? Nevím, co tím ten člověk myslel teda. Ne, my jsme totiž bydleli u Rýgráčů, bydlela strašně dlouho, pak i s manželem a s Maruškou, ale pak před 6 lety jsme se odstěhovali, takže už tam moc nechodíme. Já jsem tam chodila hlavně kvůli pejskům a pak, když byla Maruška malá, tak v kočárku. Tak tam byla furt vlastně. Ráno od 7 do 9, pak od 12 do 2, pak zase. A pak prostě, Rýgráče byl můj vlastně takový prodloužený obejvák. Tak jsme byli pořád, teď bydlíme jinde a vlastně my bydlíme napůl v Praze, napůl na vesnici. Takže pejsky venčím spíš jako tak různě po Praze. Chodím do Stromovky na Parukářku, jak říkám, tak prostě různě. A nebo když jsme na vesnici, tak tam si běhají, jak chtějí. To je ideální. Tak a mám tady poslední dvě otázky. Ano. Jaký má pocity, když se z podlouhé doby setkala s dalšími porotci z talentu? Tak jelikož to bylo jako po 2 letech, tak to bylo takový, že jsem je skoro všechny umačkala. Myslím, že Jaro na mě koukal, co se děje, protože my jsme se setkali na večeři před natáčením. A bylo to hrozně fajn. Když prostě máš jako absťák, a najednou ti někdo, třeba nejíš 2 roky čokoládu a někdo ti dá kousek čokolády, tak ta čokoláda najednou chutná prostě jako to nejlepší na světě, co si kdy měla v puse. Takže to bylo podobné. Já jsem se strašně těšila, já jsem se fakt nemohla dočkat. A bylo to moc fajn, bylo to fakt moc fajn a jsem hrozně moc ráda, že jsme se měli tu možnost vůbec natáčet, být pospolu a připadat si jako v době předcovidové. Mě tak. No a ještě tady máte otázku, oblíbená písnička. Oblíbená písnička? Ježíš Maria. Oblíbená, že ještě to nejde. Ale ve světě, kde je jedna písniček, to nejde. Já bych mohla říct možná oblíbenou písničku Marušky. No, klidně. Okay, Maruška teď poslouchá. Jo, jí se hrozně líbí Black Eyed Peas featuring Shakira. Na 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 girl like me. Víš teda. Ano. Tak to posloucháme pořád. Ale počkej, ještě něco takového tam teď měla. Jo, no, ona objevila Scatmana Johna, takže Scatman jedeme. A Rob Miles, Children. Aha. To jsem jednou pouštěla, to je hezký. Tak od Roberta Milese chce pořád Children a Fable, tu druhou písničku ještě. Takže takhle různě. A ona jako všecko možný, jedeme spolu. A oblíbená písnička moje bude třeba od kapely Incubus písnička The Warmth. A ještě teda bych se chtěla zeptat, třeba takhle, co se týká té hudby doma, tak zakazuješ třeba, že třeba tohle to se doma určitě poslouchat nebude, nebo jako s tou dcerou, když takhle něco posloucháte, tak třeba máš jako něco, co nechceš, aby jako vyloženě poslouchala. Já ji to nezakazuju, ale člověk jako rodič musí být strašně šikovný manipulátor, pustit jí prostě něco, co by se jí mohlo líbit.
A ona to pak chce poslouchat dál, když se jí to líbí. Ale ví, že prostě často, když třeba mám puštěn někde rádio a ona řekne, že to chci, to se mi líbí, co to je, nebo když někdy se mnou je v rádiu, jako jsem teď zrovna na frekvenci, tak říká, máme, co právě tak objevila toho Scatmana Johna, že se jí Scatman strašně líbí. Takže tak různě prostě. No, ale vyloženě něco zakázala, tak to zatím ne. Určitě by byly nebo kapely, které bych nechtěla, aby poslouchala. To, ale to je jako, když si kouká na televizi, tak taky je něco, na co nechce, aby se dívala a tak dál. Takže ale že bych jí to jako vyloženě zakazovala, to ne. No tak jo, tak my už tady máme asi všechny otázky za sebou, co jsme měli probrat. Já teda bych ještě jednou chtěla připomenout, že už od 3. září bude Talent na Primě, takže se určitě koukejte. A taky se koukejte na iPrima, na vlogy ze zákulisí, který jsem tam dělala já. Takže to všechno sledujte. A já moc děkuju, Martě, že se k nám tady připojila, že se s náma popovídala. To mě A se... Zdravím všechny. Doufám, že máte ještě krásný konec léta. Ještě tady jsem viděla otázku, proč mám tak velký brýle. Mně nepřijdou velký. A podívej se na americký vizi, ty moje brýle přes, ještě přes celou hlavu. Tady to jsou moje oblíbené, jak někdo napsal, Harry Potterský brýle. A ty absolutně... A mám je proto, že bych vůbec neviděla. Takhle tím jako fakt rozmazaně a nevím, co tam píšete. Takže vás všechny strašně moc zdravím, mějte se krásně, užívejte, ty taky, na tebe se taky těším. A třetí... ty taky uživě a pálavu si užij, hlavně pálavský slavnosti, to bude velký. To víš, že se To bych užije. Pa, pa. přerušila. Tak jo, ahoj, děkujeme. Ahoj.